Laurel a Hardy prošli všemožnými zaměstnáními, ale nikdy by vás ani nenapadlo, že ve filmu Bázliví zloději představují hřbitovní lupiče. Ano, měli ukrást mrtvolu z hrobu. Byla tma. Tma tmoucí. A tak musel Hardy nejdříve vylézt na sloup, samozřejmě čerstvě natřený, aby se podíval, kde vlastně jsou. A protože hřbitovní vrata bývají zamčená, museli přelézt zeď. Na polo vyčerpaný Oliver. Já vím, jste zvědaví, proč vlastně kradou mrtvolu. No, pro šíleného profesora samozřejmě, aby si na ní mohl dělat své tajemné pokusy. Kopej, rozkazuje Hardy, já budu dávat pozor. Objevuje se ochránce zákona v bílém prostěradle. Profesorovo šílené počínání bylo totiž odhaleno a na hřbitov byl poslán tajný, aby se podíval, co se to tam vlastně děje. Dotěrný netopír. Hardy chce líp vidět. A vidí. Hrobové ticho, tma, jen meluzina kvílí
a člověku naskakuje husí kůže a tamhle přímo v hrobě se něco hnulo. Já je naučím, říká si detektiv. Vrať se a kopej, nařizuje Oliver, který bojácné lidi prostě nesnáší. Stan, že se má vrátit? Nikdy. A detektiv zaskakuje za mrtvolu. Když chci, aby se něco udělalo pořádně, musím to udělat sám, stěžuje si Hardy. Je ta mrtvola?